Ahoj, já jsem Honza, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát jsem si připravil video, které jsem pojmenoval, nebo ještě nevím, jak ho pojmenuju třeba přímo na YouTube, ale 5 autorů a autorek, kterým jsem nepřišel za svoje čtenářské období na chuť. Nápad na tohle video přišel relativně spontánně, protože jsem teď četl jednoho autora, u kterého jsem nikdy nebyl velkým fanouškem jeho knih. Přestože ta jedna knížka, kterou jsem četl, teď se mi vlastně líbila. A tak si říkám, že bych mohl, protože většinou jsem takový tady docela pozitivní, snažím se ty knížky doporučovat, takže bych tady ukázal knížky, které třeba, nebo spíš autory, než jednotlivé knížky, které mě zatím svou tvorbou nějak moc neoslovily. Rád bych tady zdůraznil na začátek, že to neznamená, že ti autoři jsou, nebo autorky, že jsou špatní, to určitě ne. Zároveň pokud vám se líbí, tak nic proti tomu, já to chápu, respektuju a myslím si, že nejste jediní na světě, naopak, protože já jsem tady vybral tvůrce záměrně, kteří jsou velmi, velmi známí, jak z historie, tak ze současnosti, ale zároveň mi to připadá jako docela zajímavý koncept, jak se podívat právě na něco, co mě třeba tolik neoslovilo a proč. Zároveň budu moc rád, když do komentářů jednak zareagujete na ty autory, které jsem tady představil, a taky když mi napíšete své vlastní nějaké takové čtenářské, řekněme, zklamání, nebo autory, které prostě zrovna úplně nemusíte třeba, přestože ostatní je zbožňují. To je totiž jedna z těch jako podmínek, aby se mi sem ten daný autor a autorka vešel, aby vlastně byl relativně obecně přijímaný jako úspěšný autor, protože když vám sem dám někoho, koho všichni zavrhují, nebo minimálně polovina, tak samozřejmě to bude video, které nikoho nebude zajímat a nebude to ani jako obecně, tak jako nerozproudí to skoro žádnou debatu, protože si maximálně všichni pokyneme. Takže ještě jednou opakuji, neříkám, že ti autoři jsou špatní, ale vlastně k ním mám nějaký vlastně rozporuplný čtenářský vztah a ten důvod, proč tomu tak je, tak tady potom vlastně vysvětlím. Začnu možná úplně takovým jako nejtěžším kalibrem, a to doslova, protože jedna z těch jeho knížek, kterou tady mám, toho autora, je velmi rozsáhlá. Když jsem ji i přečetl, jak vidíte, během covidu, když na to bylo hodně času a tak dále, dokonce jsem tady teda udělal i hodně poznámek si a podobně. A tím autorem je nikdo jiný než ruský velký spisovatel Fjodor Michajlovič Dostojevský. Jenom když to jméno tady vyslovuju v tomhle videu, tak si připadám trochu blbě. Ale na druhou stranu vlastně možná z těch všech, co tady dneska padnou, k němu mám opravdu takový ten jako nechci říct odpor, ale vlastně jako čtenářský mě to hrozně v něčem irituje. A ne v dobrým slova smyslu. Já totiž jako ruskou literaturu mám hodně rád, tu klasickou, ať už prostě, kdybyste se mě zeptali na moji nejoblíbenější knihu, velmi pravděpodobně by tam zazněla Anna Karenina, vždycky vlastně říkám skoro na prvním místě od Tolstého, takže ta by tam určitě byla. A pak miluji třeba Gogola, povídky Gogolovy jsou úplně fenomenální, fakt jako doporučuji, pokud si chcete přečíst velmi jako svěží, nápaditou, takovou tu satirickou ruskou prózu, tak prostě Gogol je genius, včetně jeho divadelních her, potom třeba také samozřejmě Anton Pavlovič Čechov, vynikající povídky, ale spoustu dalších, opravdu jako těch ruských autorů stojí rozhodně za vaši pozornost. Pak je tu Dostojevský, velikán ruské literatury, tohle jsou jinak bratři Karamazovi teda, což jste možná z toho nějak odsledovali nebo něco takového. A je to opravdu velikán ruské literatury, takových, řekněme, jsou ti dva, a to je Tolstoj a Dostojevský. Oni jsou oba dva strašně jiní a taky si řekneme vlastně, proč mě jeden láká víc než ten druhej. A já bych tak jako logicky v něčem měl mít radši vlastně možná toho Dostojevského, protože mám rád potom autory, které on ovlivnil, ať už jsou to vlastně francouzští existencialisté, ale i spoustu jako různých dalších autorů. A tak jsem se vlastně kdysi právě za covidu dostal k bratrům Karamazovým, což je rozhodně pozoruhodná kniha, opravdu jako filozofický, velmi, velmi náročný román, ale vlastně jako v něčem mi připadal ještě vlastně snesitelný, mám k němu relativně pozitivní vztah a jsem schopný si ho přečíst jako ještě klidně jednou. Ale potom jsem si přečetl tu jeho nejznámější knížku, kterou je Zločin a trest.
A musím říct, že tam jsem měl opravdu jako velké problémy to vůbec dočíst. Možná si říkáte proč, protože já opravdu vlastně neznám nikoho, kdo by tu knížku neměl rád, abych se přiznal upřímně. Spoustu mých kamarádů, známých tu knížku opravdu jako miluje, považuji za nejlepší klasickou knížku skoro vůbec, že ji opravdu četli jedním dechem, zatajeným a že je to trochu něco jiného vlastně než klasická literatura 19. století, už jenom tím jakoby motivem té vraždy a všechny tyhle věci. A já jsem se do ní pustil, paradoxně vlastně není ani zdaleka tak rozsáhlá jako Bratři Karamazovi. Na rozdíl od Bratrů Karamazových ten filozofický a náboženský podtext je vlastně dost jiný. Nebo jakoby není tak vepředu, řekněme, tak jako v těch Bratrech Karamazových. Ale já jsem ten román opravdu jako nemohl učíst. A ten důvod toho byl vlastně relativně jako jednoduchý. Já to možná budu vlastně držet pořád v tom porovnání s Tolstým. A to je to, že prostě Tolstoj je vypravěč. Je opravdu jako vypravěč velkých příběhů i menších, ale vlastně opravdu jako splétá ty osudy a všechno tohle dohromady. Natolik u mě, že je to opravdu jako pro mě vypravěčský literární zážitek. To Dostojevský tolik nedělá. Pro něj to vlastně není ani zdaleka tak důležité a mnohem více se soustředuje opravdu na nějakou jako psychologii postav a tady tyhle věci. To já teď opravdu jako v něčem samozřejmě zjednodušu opravdu jako na minimum, ale to bychom tady mohli být minimálně do zítřka, kdybychom rozebírali rozdíly mezi Tolstým a Dostojevským a ještě k tomu jako jejich přednosti a nějakou jako hlubší literární analýzu vypravěckou, narratologickou a tady tyhle věci. Takže tomu se jako teď jako vyhnu. Ale já jsem to opravdu nemohl dočíst třeba zrovna ten Zločin a trest, protože já vlastně nejsem schopný snést ty postavy a jejich chování vlastně v takové té afektovanosti, hysterii, prostě ve Zločinu a trestu neustále někdo něco dělá, ale i v těch Bratrech Karamazových v horečkách, v nějakých jako někdo tam omdlévá, pořád jako někoho chytají nějaké mrákoty. A samozřejmě, že ten text je vlastně jako neuspořádaný, což je něco, co pro spoustu jako dalších těch spisovatelů a proč vlastně pro 20. století je ten Dostojevský tak jako inspirativní vlastně a i tím hloubkovým ponorem do těch jako postav právě do toho jako lidského nitra až do jakéhosi jako vlastně podvědomí, přestože s tím jako přichází vlastně psychoanalýza o něco později, ale jako to se opravdu stalo jakýmsi tím základním rysem toho Dostojevského a já se přiznám, že já to vlastně na tom vůbec nemůžu snést. Ono to možná, tohle video bude jako nejméně analytické, nejméně jako takové sofistikované z mých videí a možná nejvíce pocitové, ale to je proto, že já vlastně jako všechny jakési kvality těch zde zmíněných budu jako chápat nebo rozumím, ale vlastně nejsem schopný jaksi se na ně úplně jako v té nejbanálnější rovině vlastně jako napojit. Právě to je příklad toho Dostojevského, který je pro mě opravdu velmi, velmi únavné ty romány číst a opravdu mě jako lezou na nervy, teda bych jako řekl naprosto upřímně, kdy Zločin a trest jako suverénně vede, to je dost možná román, který mi vůbec ze všech jako těch klasických románů lezl nejvíce na nervy a to už jsem jich jako pár přečetl. Ale opravdu jako vlastně vůbec mi právě, protože ono to je tím, že já jsem jako hodně zaměřený na to, že mě vlastně baví a opravdu se jako dokážu nějak jako dostávat nějaký potěšení z literatury, ale i z filmu, když opravdu vidím jako nějakou vypravěckou nápaditost, ale klidně v tom klasickém slova smyslu, kdy je ten příběh nějakým způsobem vystavěn, vidím, jak jsou ty jednotlivé jakoby vlastně aspekty nebo spíš nějaké jako části se skládaný dohromady, kdy přichází jaký okamžik, proto třeba miluju Vaně Kareníně vlastně ten moment, kdy se poprvé vlastně Anna potkává s Vronským v tom vlaku, což je vlastně ještě jakoby velmi symbolické vzhledem k tomu závěru. A jak se vlastně potkají, nepotkají zároveň a vlastně vidíte, jak ten Tolstoj spřádá dohromady ten příběh. Zatímco samozřejmě tohle mi ten Dostojevský tolik jako nenabízí a pro mě se to vlastně stalo jako velmi útrpným čtením. Přitom říkám, jako když si podíváte na velmi slavné jiné autory, kterých se zeptají, jako co je vaše nejoblíbenější kniha, spoustu z nich řekne prostě třeba Idiota od Dostojevského, kterého jsem teda ještě mimochodem nečetl.
Což je taky důležité zmínit, tady ty knihy, nebo ty autorky, o kterých tady budu mluvit, tak já od nich nemám přečteno ani zdaleka vše, takže je možné, že mě některou svou knihou jako uchvátí, ale vlastně zároveň nemám třeba tolik touhu se k tím nějakým způsobem vracet. Takže určitě Dostojevský je možná takový z těch největších opravdu velikánů, které vlastně jako literálně skoro nemůžu snést, a přestože mám většinu jeho knih doma, ať už jsou to Běsy, ať už takže je to Ten idiot, Bratři Karamazov, Zločin a trest, tak vlastně nemám nikdy moc velkou chuť se k tomu jako vrátit. Vlastně mi na tom opravdu jako taková ta velká duše nějak jako nesedí a vlastně je to pro mě, bych se jako pořád opakoval, věc, která je de facto k neučtení. Další z těch klasiků je teda autor, jehož knížku jsem dočetl, a paradoxně ta se mi líbila, takže vlastně vidíte, že to není jako nějak nutně úplně dogmatické a neměnné a že je to zamítnutí toho autora v celé jeho šíři a že bych třeba ještě k tomu mu jako nechtěl dát další šanci a něco dalšího si nebyl ochoten přečíst, tak to rozhodně není. Ale přesto musím třeba z těch klasických autorů jako dalšího vypíchnout Ernesta Hemingwaye. Já jsem tady od něj kdysi už dávno, a myslím, že jsem o tom tady ani nikdy nemluvil, četl jeho román S bohem armádou, možná to bylo ještě na Gimplu, tudíž opravdu jako několik let zpátky. A určitě to bylo na Gimplu. A vlastně jsem majitelem skoro celé té jeho odeonské vlastně edice, která je moc jako hezká. Vlastně mě hrozně baví i jako uvnitř a ten papír a všechno a ty obecně vlastně všechno na těch knížkách mě jako baví vlastně. Až na ten obsah. To si dělám samozřejmě srandu. S bojem armádou bylo první, teď jsem vlastně po letech se vrátil k Hemingwayovi a přečetl jsem i Slunce vychází. A to mě naopak jako bavilo vlastně dost a přišlo mi to z mnoha důvodů jako velmi zajímavý. Zase je to vlastně docela překvapivý, protože Hemingway v něčem je zase takovým tím představitelem románů, které inspirovaly další mé oblíbené spisovatele, Cormaca McCarthyho. Vidíte tam určité rysy v nějaké jako úspornosti, v takovém tom, jako jak se u Hemingwaye často říká, že tam je vlastně ten efekt toho ledovce, tudíž to znamená, že to, o čem píše, je jenom jako ten vrcholek, ale to důležité vlastně se zůstává jakoby nevyřčeno, kdy právě i Slunce vychází, někdy to vycházelo pod názvem Fiesta, ale ten román je toho jakýmsi úplně jako příkladem. Se tady bohužel vyplo nahrávání zvuku, takže to budu se natočit ještě jednou, tak nevím vlastně už moc, co jsem říkal, co jsem neříkal o Hemingwayovi, takže se když tak omlouvám, pokud to nebude nějak moc dobře navazovat nebo něco takového, nebo pokud budu znít už blbě, ale ono to je tím, že to prostě opakuju. I Slunce vychází je tedy jakoby románem, který v uvozovkách zakládá nebo je takým jako hlavním představitelem ztracené generace, což není žádné hnutí nebo něco takového, spíš je to skupina vlastně autorů, kteří měli zkušenosti s první světovou válkou a nějakým způsobem se s tím vyrovnávali, většinou velmi těžce, ať už je to Hemingway, ale nebo taky Francis Scott Fitzgerald a tak dále, bylo jich jako vícero. A teda i ten román I Slunce vychází je toho příkladem, protože vlastně ty postavy mají zkušenosti první světové války a ty zkušenosti vlastně přebývají někde, většinou tady v velké části v Paříži a ve Španělsku na býčích zápasech, kde vlastně jako popíjejí neustále, mají nějaké jako neúspěšné vztahy a vlastně se jako trápí. Přestože to tam skoro nikdy nepadne úplně jako takhle nějak jako napřímo, což je vlastně ten Hemingwayův styl, který většinu těch věcí právě jako soustředí pod to vyřčené. A jak říkám, Slunce vychází je velmi jako dobrá knížka, kterou osobně doporučuji, pokud si chcete něco od Hemingwaye přečíst, protože velmi pravděpodobně, pokud jste si už někdy od něj něco přečetli, byl to Stařec a moře někdy třeba ve škole, anebo protože to je to nejtenčí a můžete si vlastně odškrtnout, že jste od Hemingwaye něco přečetli, nebo jeho romány jako právě S bohem armádo, nebo třeba velká klasika Komu zvoní hrana. To jsou samozřejmě jako opravdu klasiky, ale I Slunce vychází, nebo Fiesta, záleží podle toho, jaký máte překlad. Vlastně je v takovém jako
trochu pozadí u tohoto autora, zároveň potom tam máte třeba povídky Hemingway, pro které je velmi tak jako známý a ty osobně mám jako rád. Ty mi nějak jako v paměti opravdu jako zůstávají a jsou zajímavé v tom, že spoustu z nich jsou třeba opravdu jenom takové jako dvoustránkové povídky, které jsou založeny na nějaké ani ne velké zápletce, ani ne velké pointě, ale opravdu zase na něčem, co tam jako zůstává tak někde v pozadí a v tom je to vlastně jednak velmi zajímavé, jednak si myslím jako i autorsky, vypravěcky relativně nápadité, že jsou jako různorodé ty povídky a tak dále. Takže to taky doporučuji právě teda jako i Slunce vychází a třeba ty povídky, pokud si chcete přečíst něco jiného, nebo pokud vás už jako Hemingway někde zklamal. Já jsem to takhle trochu měl s tím románem S bojem Armádo, který vlastně má nějaký jako, řekněme, hodně emocionální příběh, nebo prostě ta zápletka je samozřejmě vlastně jako romantická, ale tady vlastně pro mě nějakým způsobem najednou se nepodařilo přes ten právě jako vlastně odměřený styl nějak jako v těm postavám vlastně dostat tím populárním termínem vlastně dnes bychom řekli, jako nepodařilo se mi vlastně na ty postavy nějakým způsobem napojit a příliš mi to tím pádem nezůstalo jako nějak v paměti. Nezůstalo mi to v paměti, přestože takové ty velké romány si jako většinou pamatuju, aspoň nějak. A nebo nějaké jako aspoň momenty, které třeba tam pro mě byly jako zásadní nebo něco takového, ale tady v podstatě jako se přiznám skoro, že vůbec nic, že kdybych si to ano, vím, jak to dopadne a tak dále, ale kdybych si to přečetl ještě jednou znovu, tak to velmi pravděpodobně bude, jako bych to skoro četl poprvé. Možná by se tam postupně něco jako objevovalo z paměti, ale rozhodně to není nic, co bych jako považoval za svůj nejoblíbenější jako román. On se Hemingway samozřejmě jako v poslední době ještě nějakým způsobem, řekněme, jako revidoval v tom, že mezi jeho velké koníčky patřily právě ty býčí zápasy, lov zvěře, spoustu alkoholu, někdy jako takové jako nevybíravé komentáře třeba k ženám nebo něco takového a proto spoustu jako dnešních vlastně čtenáře, kritiků, kritiček má jako tendenci ho zatracovat kvůli jakoby i tomuhle. Do toho bych se úplně zapojovat jako nechtěl bych ho kritizovat třeba kvůli tomuhle, protože prostě jiná jakoby doba, jiná zkušenost a navíc v tom vidím taky jako právě to, co popisuje v těch románech, tudíž, že mu tady tyhle všechny jako v uvozovkách chlapácké záliby pomáhají jako překonat vlastně tu hrůzu, kterou vlastně stejně asi nikdy úplně nepřekonal i tím, že prostě jako potom spáchal sebevraždu a tak dále, tak tam jako vidím takovou možná jako vnitřní opravdu jako křehkost, která vlastně je překonávána tady těmihle jakoby velkolepými nebo jako drsnými koníčky a tak dále. A zároveň by vlastně jako asi nepřísluší, abych to jako nějakým způsobem takhle jako kritizoval 100 let poté a ani ty knížky kvůli tomu jako kritizovat nebudu, přestože prostě ano, v těch jeho románech se to vyskytuje, napsal dokonce knížku, která se věnuje jenom býčím zápasům a vidí v tom až jako nějaké jako rituální, takové jako pradávné prostě rysy a je to opravdu jako s velkými podrobnostmi vysvětlené, jak to celé funguje a tak dále. Napsal i knížku o lovu zvěře vlastně a tak, takže samozřejmě to k němu nějakým způsobem patří. Zároveň, jak říkám, není to něco, co vlastně bych já na tom jako vzhledával, že pro toho nečtu, to ne. A je to prostě na vás, jestli vám to vadí nebo nevadí, jestli se vám to líbí, nelíbí. Takže to jakoby nezahrnu teď do toho svého hodnocení, jenom prostě nikdy jsem nějak třeba právě do těch jeho úplně velkých jako příběhů, jako mu zvoní hrana nebo S bojem Armádo nedokázal jako 100% proniknout právě přes ten odměřený styl. A tak, jak je to někde funkční, což je podle mě i Slunce vychází, tak někde to podle mě trochu jako škodí. Ale teda musím říct, třeba Komu zvoní hrana jsem nikdy jako nečetl vlastně celý. Že jsem kdysi četl nějaký jako kousek a možná, když se k tomu dneska vrátil, tak to teda taky uvidím jinak a mám to i v plánu. Takže určitě vám dám potom jako případně vědět, jak se mi to líbilo. Jak říkám, určitě jako mu dejte šanci, protože mám někdy pocit, že zrovna na rozdíl od Dostojevského, on je hodně tím jako neoblíbeným klasikem, protože ho každý má spojený s tím Stařec a moře, co ho nebavilo na střední.
ale rozhodně vlastně Hemingway není jenom Stařec a moře, takže určitě mu dejte jako šanci, to neříkám, ale jenom co říkám je, že jako nikdy to asi nebude můj nejoblíbenější autor, přestože třeba možná jste zaregistrovali autorku Joan Didionovou, velmi, velmi slavná autorka, které teď naštěstí vychází vlastně knížky v překladu teďka v češtině. My jsme ji dlouho vlastně měli jako neobjevenou, ale teď myslím nakladatelství a teď nevím, jestli kdo to vydává, Lidové noviny nebo něco takového, já to když tak sem hodím, abych někomu neubral na nakladatelské slávě. Myslím, že většinou překládá ty knížky Martin Pokorný, pokud se nepletu, který mimochodem překládá i Hemingway tady v některých těch nových jako vydáních, jako je třeba i Slunce vychází. A tady tahle autorka, tak ta se svůj styl vlastně jako neustále vylepšovala a tím, že opisovala Hemingwayovy knihy a povídky. Vyloženě jenom opisovala, ale chtěla nasát ten jeho styl, chtěla se mu jako naučit. A to vlastně jako jak toho docílit bylo, že opravdu jakoby opisovala slovo od slova, řádek od řádku jeho knihy. Vlastně nic víc, nic méně v úvodovkách. Ne, že by to nějak pečlivě četla, ale nejvyloženě jako opisovala, aby to dostala do ruky a z ruky do mozku. Takže velmi zajímavá jakoby taktika, jak se učit psát. Můžete to třeba někdy zkusit vyzkoušet a nevím, jestli to je úplně funkční, ale tak u ní určitě minimálně v tom, že jí to proslavilo potom, jako, nemyslím teď jako to, jak se to učila, ale to, že se nakonec stala opravdu slavnou spisovatelkou, velmi oceňovanou. Takže ten Hemingway určitě má jako velký vliv, tomu vůbec nezastírám, jenom jak říkám, z těch amerických autorů mám radši jiné. Když bych to měl ještě zůstat u nějaké klasiky, u autorů, kteří už nežijí, tak se přesunu také k jednomu českému, nebo česko-francouzskému, takže už pravděpodobně víte, o koho jde. A tím autorem je nikdo jiný než Milan Kundera. Milan Kundera je jedním z těch dalších autorů, které se přiznám, tak jsem nikdy neřadil mezi své úplně oblíbené, přestože napsal jeden z mých nejoblíbenějších románů a to je Žert. Žert je pro mě fenomenální román, jako zbožňuji ho, je to pro mě úplně vynikající věc, kterou si pokaždé chci přečíst vlastně ještě jednou. A pak znovu. Je to pro mě jako opravdu fenomenální román, který si zaslouží veškerou úctu, pozornost a všechno. Ale pak další věci, které už jsem od něj četl, ať už to byly právě třeba Život je jinde, Kniha smíchu a zapomnění, anebo ještě asi nějaké další, tak mě vlastně mnohem víc štvaly, než aby se mi líbily. Já vlastně přitom bych se s Kunderou shodnul na tom, že nemáme rádi třeba Dostojevského, protože Kundera příliš neuznával romány 19. století obecně a Dostojevského ne, toho právě jako taky neměl rád. Měli jsme vlastně podobné jakoby důvody, do jisté míry nějaká jako taková hysterie, exaltovanost vlastně a tak dále. To by zase šlo jako rozebírat velmi, velmi dlouho, protože samozřejmě Kundera napsal spoustu esejů o literatuře, o svých oblíbených, neoblíbených knihách a tak dále. Ale to teď není naším zájmem. Naším zájmem je si říct, proč já nemám rád moc knihy Milana Kundery, přestože, jak říkám, Žert je jedna z nejlepších knih, kterou jsem kdy četl. Zase, můj zájem není momentálně přisadit si vlastně na Milana Kunderu, protože tak, jak si jako, řekněme zase jako revidovat jeho osobu, snižovat jeho úspěchy, snižovat jeho knížky je momentálně relativně dost populární, především kvůli tomu, že třeba jeho postavy ženské nejsou často jakoby propracované a tak dále, že on sám byl jako mizogyní a tak dále. Často dneska narazím vlastně u textů o Kunderovi až jako k takovému pohrdání, k takové jako tendenci jako snižovat jeho jako literární vliv, což mi přijde zase taky trochu krátkozraké v tom, že prostě jeho vliv literární jiný je jakoby neodiskutovatelný, přestože ano, můžeme mu vyčítat jakoby ledasco, ale pořád, když prostě dojdete do francouzského pařížského knihkupectví, tak ta Kundera jako opravdu tam prostě je většinou jako kompletní. Zažil jsem ho i vlastně jakoby ve výlohách, na předních stránkách, opravdu to jako není někdo, koho bychom tady milovali jenom my a nějak si ho jako vlastně opečovávali a nechtěli ho kritizovat nebo něco takového, tak to jako opravdu jako není. Ale zároveň musím říct, že jako vždycky, když neberu ten Žert v potaz, tak mě ty jeho knihy jako vlastně hrozně štvaly. Kniha smíchu a zapomnění a Život je jinde mě vlastně jako
Mě taky vlastně vždycky nějakým způsobem vadil ten jeho styl, který je na jednu stranu chce být vlastně jako průzračný, takový jako čistý, proto on vlastně měl vždycky velký problém jako s překlady do češtiny, obzvlášť, když vlastně jako věděl, jak by to mělo vypadat i v tom druhém jazyce, když potom ty knihy psal francouzsky a dovolil to potom až jako výborné překladatelce Anny Kareninové. Ale vlastně v nějaké té jako řekněme čistotě intelektuální a tak, my ty knihy vlastně vždycky přešly takové jako intelektuálně až jako možná jako snobské, myslím teď tím stylem, ne, že jako když ho máte rádi, tak s tom to vůbec ne. Ale to neříkám, oni určitě jako mají svou hloubku, svou nápaditost a to všechno, to já jako uznávám a je to určitě tak. Ale vlastně ten styl by vždycky hrozně vadil v tom, že mi jako vlastně zabíhal až do takového trochu jako kýče vlastně do jisté míry, takového jako zvláštního jakože to vlastně pro mě ty postavy skutečně jako neexistujou, nežijou, jsou jenom takovou nějakou ilustrací na myšlenky, ono samozřejmě to dává smysl v rámci jako toho, že se potom hodně napojil na to francouzské literární prostředí, které přece jenom k tomu jako eseismu a takové té jako filozofii tohoto typu má jako mnohem blíž. Ale prostě jako vždycky mě to vlastně jako vždycky hrozně jako štvalo vlastně a nikdy jsem nedokázal potom u těch dalších románů krom toho žertu opravdu jako ocenit právě i nějakou tu výstavbu toho románu, to, jak pracuje s tím jazykem, jak pracuje vlastně s různými jako řekněme právě eseistickými vložkami anebo nějakými takovými, jako prostě takovými těmi znalostmi, co on měl, ať už třeba z hudby, což se projevuje hodně v tom žertu, co se týče té lidové hudby a tady těchto věcí. I tady vlastně musím říct, že jsou romány jeho slavné, které mi chybí k přečtení, například Nesmrtelnost, a v mnohem bych se s ním často jako právě nějak jako souzněl, co se týče těch jako literárních názorů, že hodně samozřejmě byl zaměřený na to dílo, přestože spoustu lidí by říkalo, že to bylo proto, aby se vyhnul konfrontaci s vlastním životem. Zase to teď vynecháváme, ale já jsem taky jako se snažím hodně většinou zaměřovat na to dílo a samozřejmě toho autora tam jako nějakým způsobem jako vidím, vnímám, ale nemyslím si, že je důležitější než to dílo, nebo zároveň nenapadá mě skrz to většinou interpretovat nějakým způsobem ty knihy. A takže na tom bychom se jako s Kunderou nepochybně shodli, na našem odporu k Dostojevskému taky. Ale opravdu jako musím říct, že vlastně mimo žertu to pro mě bylo velmi vždycky jako složité s Kunderou mít nějaký jako čtenářsko-autorský vztah. Vlastně mě, tak jak mě třeba Hemingway spíš jako nebaví, čistě jako zase čtenářský dojem nebaví, tak ten Kundera třeba s tím Dostojevským už mě vyloženě jako skoro štvou. Že už mi to v něčem opravdu, když jako čtu větu za větou, tak s tím mám jako problém a mám problém vůbec pokračovat jako dál, ale zároveň to třeba jako nenudí, což je jako pravda, že tam není jako ta nuda zase prostě třeba taková, ale je tam taky jako nějaké tření, řekněme, které může být pozitivní, ono to je taky jako důležitá zkušenost s uměním obecně, nejenom s knihami vlastně, být konfrontován s něčím, co mi třeba nějakým způsobem třeba nevyhovuje a proč a tak dále, ale já tam opravdu jako v něčem vidím, jako proč ten Kundera je vlastně v té Francii natolik jako uznávaný, nebo proč vlastně se přestěhoval do Francie, proč ty knihy mají vlastně jako s francouzským prostředím velmi hrozně moc společného a to já miluji některé francouzské romány a myslitele a tak dále, ale Kundera nikdy nebude asi mým tak jako nejoblíbenějším spisovatelem a právě jako stylově vám vlastně mnohem radši jiné české autory, ať už je to právě třeba Ladislav Fuchs, to je asi nejoblíbenější český spisovatel, nebo prostě i jako jiné. A ti mají vlastně zase naopak, ten jejich styl je opravdu jako velmi jiný, je spíš taky jako konfrontační, takový jako barokní, takový jako přehnaný vlastně, exaltovaný, expresivní, zatímco ten Kunderův mi připadá takový jako chladný, intelektuální, hodně taky jako elitářský, ale ne jako nutně v pejorativním slova smyslu, ale vlastně mi tam najednou jako zase od toho díla nutí něco jako tak nějak jako ustoupit a nemám z něho takové to potěšení čtenářské vlastně, ale nejenom z příběhu, ale vlastně i z toho stylu. Takže Kundera asi se možná taky s některými s vámi zhodnu, někteří naopak budete velmi oponovat, já chápu úplně obě věci a asi se můžeme přesunout k další knize. Teď už se přesuneme k těm živým autorům a
tady možná budu k té spisovatelce trochu nespravedlivý, přiznávám to rovnou takhle předem, protože jsem žádnou její knížku nikdy nepřečetl celou. Mám doma 3 její knížky a vždycky potom, co jsem ji nějakým způsobem rozečetl, tak jsem je potom po nějakých stránkách, kapitolách odložil a nikdy jsem se k ním jako nevrátil. Chci to napravit určitě, momentálně třeba s její nejnovější knížkou, která vyšla v češtině a která mě jako zajímá tematicky a vlastně jsem do ní nahlídl zatím z těch všech jako knih nejmíň. Ale z toho, co jsem od ní zatím četl, tak vlastně její oblibu nebo její popularitu příliš nechápu, nikdy mě jako vlastně nějak moc neoslovila. A třeba mi to vysvětlíte vy v komentářích a jen do toho. Tou spisovatelkou je nikdo jiný než Sally Rooneyová. Tuhle autorku dost možná znáte, když už ne jako spisovatelku, tak jako vlastně autorku předlohy pro seriál Normální lidé, kde hlavní roli Paul Mescal. Právě její knížku Normální lidé tu tady zrovna nemám, protože ji mám někde jinde, ale pak tu mám Kde pak si krásný světe a její poslední novinku do češtiny přeloženou Intermezzo. To je autorka, která se velmi jako proslavila v takových těch jako opravdu širokých v tom širokém kruhu nejenom kritiků, ale i čtenářů. Stala se velmi, velmi populární, protože v něčem se stala jako takovou mluvčí, mám pocit, to je opravdu jenom můj pocit, není to žádná jako studie nebo něco takového, tak se stala takovou jako mluvčí mileniálů, mileniálských pocitů, vztahů a tady těchto věcí. Protože ty její knihy se často věnují vlastně osobám v tomhle věku, v tomhle věkovém jako rozmezí a zachycují vlastně teda vztahy a různé jako problémy dnešního světa, nějakou jako nekomunikaci, komunikaci a všechno tohle, vlastně nějaké složitosti, těžkosti tohoto světa právě u této jako věkové skupiny. Takových autorů samozřejmě je jako spousta, ale nemám vlastně zase pocit, že tak jako moc vlastně v takovém tom jako v takové té vztahové rovině a tak dále. Možná tady někdy vidíte, že autory, které třeba nejsou tolik vidět, já se snažím jako vytahovat autorky, kteří třeba jako není věnováno tolik jako pozornosti, ale tady právě téhle autorce se velmi jako podařilo, že opravdu krom toho, že ji uznávají jako relativně kritická obce, tak plní vlastně i jako přední příčky různých nejprodávanějších jako knih a každá knížka je velmi očekávaná. Ona navíc ještě tím, že je velmi politicky angažovaná, tak se jako i ona jako osoba vlastně dostává do veřejného povědomí a bývá jako velmi prostě každá ta její nová kniha nějak jako probírána. Většinou, co by takovým okolím pozoru, tak jako velmi jako pozitivně. Obzvlášť jako právě v té věkové skupině, o které ona píše, čím jako starší člověk je, tak tím mám někdy pocit, že jako ta její obliba klesá, ale to je čistě jako vlastně logická věc, protože prostě třeba to už prostě tolik nevypovídá o tom světě, na který jsou jakoby ti starší lidé zvyklí, nebo prostě čistě logicky tomu třeba tolik jako nerozumí, taky se na to vlastně nějak nedokážou napojit vlastně, ale pro mě osobně vlastně s těmi jejími knížkami není nikdy jako problém jako nějaký, co se týče toho, o čem to je, nebo něco takového, ale to, že mi vlastně připadají strašně stylově nezajímavé. Já prostě jako přečtu několik stránek nebo kapitol a vlastně mě to v podstatě jako v ničem nevtáhne. Už jako od první strany. Já mám rád hrozně takový ten, já jako vždycky tvrdím, že je pro mě nejdůležitější na knížce často první jako věta. Abych poznal, jak ten autor do toho příběhu vstoupí, nebo autorka, jak vlastně s tím začne pracovat, co mě na tom začne zajímat a umíte to velmi často, nebo mám pocit, že to umím často velmi jako rozpoznat, jestli mě to bude bavit nebo ne. A přiznám se, že u téhle autorky jsem nikdy ničemu takovému nepropadl. Nikdy tam nepřišel takový ten efekt toho, že vás to okamžitě zaujme, chcete si to okamžitě jako číst dál a dál. A ano, samozřejmě možná mi někdo řekne, že ta síla je v jejím případě v něčem jiném, právě v tom, jak dokáže vlastně porozumět těm jakoby dnešním problémům, dnešním vztahům a všem těmhle věcem. Určitě ano, je to možné, ale já jsem se vlastně k tomu nikdy jako nedokázal dostat v tom, že mám pocit, že mi jako nenabízí
její styl, nic moc víc, než vlastně jako prostě něco jako opravdu jako nového, nějaký jako zážitek i toho opravdu jako literárního typu. Ale říkám, je možná to moje chyba i v tom a možná si vůbec tady nezaslouží být, protože jsem prostě to nikdy jako nepřekonal třeba a nedostal se jako hlouběji do toho, to je určitě jako možné. A jak říkám, mám to určitě v plánu, mě hodně láká to intermezzo, tam mě fakt jako i přijde zajímavý to, o čem to je. Ale nějakým způsobem je to určitě autorka, kterou se teprve nějak potřebuji asi jako teda víc poznat nebo něco takového a nikdy jsem jako neprožíval tady to, že opravdu jako čekám na to, až vyjde další její knížka, ať už v angličtině nebo v češtině a že bych ji považoval za takovou tu svoji opravdu jako literární modlu. Což mám okolí jako vlastně docela běžně. Mám fakt jako dost lidí, kamarádek, které ji opravdu jako uznávají a vůbec jim to neberu. Ale určitě bych potřeboval vysvětlit třeba, proč tomu tak je, kterou knížku byste mi teda jako doporučili, ať jí opravdu dám opravdu tu šanci. A já to jako rád udělám, jo. Takže já říkám, tady je to trošku možná nefér i od těch jako jiných, ale opravdu po několika stránkách vždycky jako vlastně nechápu, v čem je to tak jako velkolepá vlastně jako literatura jiná než jiná, to je než nějaká jako než něco cokoliv jako ostatního. Samozřejmě jako není to napsáno špatně, to je taky jako potřeba říct, jo, že není to špatná jako literatura i jako, že byste si řekli, tak to je prostě klišé, to je ta daná autor prostě neumí psát nebo něco takového. To ne, jenom to vlastně není, že by pro mě jako psala tak strašně jako nějak záživně a jinak a že bych jako si řekl ano, tak tady budu číst jako každou knihu, která jí vyjde. Takže to je Sally Rooneyová. Pokud jsem vám urazil oblíbenou autorku, tak se omlouvám, ale jak říkám, tohle video není založeno na tom, aby to někoho uráželo nebo kritizoval, to určitě ne, ale jako říkám, její slávu jsem úplně dodnes třeba tolik nepochopil a je to i tím, že jsem vlastně možná neviděl ten seriál a taky to ke mně třeba tolik najednou jako nepromluvilo teda, že kdybych možná miloval seriál, ještě si k tomu přečet knížku, viděl tam ty postavy najednou, tak to zase funguje úplně jinak, tak je to možné, ale to se prostě u mě nestalo. Teď se přesunu možná k takovému jako nejkontroverznějšímu jako nějakému názoru a jsem hodně zvědavý, jak se to projeví obecně na tom přijímání tohohle videa, protože vím, že tady v celou dobu jakoby kráčím po tenkém ledě a tak jak na začátku možná u té klasiky se trochu zhodnem, tak tady už to začíná být ostré. A to i z toho důvodu, že většinou jako musím zaklepat a děkuju vám, že videa velmi oceňujete a samozřejmě jako já tvůrce vidím, i když si dostávám dislikey a tak ne, dále, tak ve většině případů opravdu ne, anebo jeden, ten je tam většinou pravidelně, tak to možná někdo má jako zálibu, ale tady se trochu bojím, jak to dneska dopadne, protože další knížku, nebo autorku, kterou tady mám, tak je Kateřina Tučková a jako příklad jsem si tady vzal její román Bílá voda. Tady se přiznám, že tu popularitu v něčem chápu, ale v něčem ji nechápu vůbec. A tady jako vlastně jsem na tom tak, že třeba Bílou vodu jsem nedočetl celou, protože je to prostě bychle a podle mě, ne, že se to nedá, ale nevidím pro to jako vlastně nějaký důvod. A je to jako, tady je to do jisté míry, že zase vlastně nerozumím, nebo rozumím té popularitě z hlediska toho, že Kateřina Tučková, která je asi jedna z nejpopulárnějších českých spisovatelek, přemýšlel jsem mezi dvěma, které jsem zařadím vlastně, a to je Alena Monštejnová a Kateřina Tučková. A na druhou stranu mi přišlo, že jako Alena Monštejnová ještě trošku jako něco jiného, která přece se jako soustředí hodně na to populární jakoby čtení, na nějakou řekněme takovou jako střední proud vlastně pro široké množství lidí, ale vlastně ještě s nějakou jako řemeslnou kvalitou, řekněme. Zatímco romány Kateřiny Tučkové bývají považovány za taky tak nějak jako v obecnosti za jako takovou už jako vyšší literaturu, řekněme. A jsou o ní vždycky obrovské debaty, protože část kritiků její knihy nemá rádo, část kritiků je rádo má. A vždycky jako nenominace na nějakou cenu jsou jako hádky. Myslím si, že tehdy to bylo i kvůli té Bílé vodě, která se nedostala do nějakého výběru, myslím, Magnesia Litery, ceny Magnesia Litera a byl z toho jako docela takový jako skandál v tom, že všichni se ptali, proč to tam není.
A já proto teda určitě jako vlastně nějaké pochopení mám, protože pro mě, a teď se prostě Kateřiny Tučkové nechci jako dotknout, jo, protože pravděpodobně to opravdu jako fajn člověk a tak dále, ale pro mě to představitel takového toho, čemu se říká, co třeba Umberto jako nazval ten midkult. A to je vlastně taková ta jako literatura, která si hraje ještě na vyšší literaturu, než jí vlastně skutečně je. A často je to tady vlastně spojeno s těmi atraktivními historickými tématy v případě Kateřiny Tučkové, ať už je to tady zrovna jakoby vlastně jako perzekuce komunistická, potom vlastně jakoby vyhnání Gerty Schnirch, to bylo vlastně zase o vysídlení Němců, žítkovské bohyně, tam je zase to téma takového to jako těch jako žen, toho čarodějnictví a tady těchto věcí, takže jsou to vlastně jako atraktivní témata. Proč ne? Zároveň ještě k tomu vlastně jako, mě na tom jako trochu vždycky vadí, že právě k té knížce vždycky je prodáván v úvozovkách i ten příběh okolo. V případě jako tady téhle knihy Bílé vody to bylo to, že se pořád neustále opakovalo, kolik to stálo úsilí, práce a tak dále a jak je to prostě jako kniha, která vytahuje něco, co bylo opomenuto a tak dále. Já tohle jako chápu, beru to. Na druhou stranu si myslím, že to, kolik nad tím člověk stráví práce, by nemělo být úplně jakoby součást hodnocení toho díla samotného. Že prostě neměl bych tomu jakoby jít naproti a chválit to jenom proto, že to autora stálo hodně práce, nebo autorkou v tomhle případě. Protože to prostě většina lidí si myslím, že která jako by se snaží něco jako dělat a nechce to dělat úplně jako, takže to prostě bude psát každý půl rok nebo psát 2 knížky, tak to prostě stojí obrovské množství práce. I lidi jako třeba Patrik Hartl, který píše vyloženě čtivo a hlásí se k tomu, tak vám prostě napíše, že nad tím strávil opravdu úmorné 2 roky a že je rád, že se toho jako může zbavit a že mu z toho psaní už blbě. Takže i on do toho dá hodně práce a přitom nemáme jakoby tendence říkat, no Hartl to psal 2 roky, tak je to jako geniální dílo. Jo, chápu jiný typ jakoby vlastně literatury a tak dále, ale jako myslím si, že to je Bílé vody tomu jako hodně někteří jako směřovali, že vlastně jako třeba není to podle mě úplně jako tak dobrá kniha, ale dala si s tím hodně práce. A myslím si, že to jsou 2 roviny, které je potřeba trochu jako oddělit. A já musím říct, že co mi na téhle knížce třeba hrozně jako vadilo, tak bylo to, že když si to přečtete, tam je spoustu věcí, které tam v úvozovkách jako nemusí být, ale teď nemyslím jako z hlediska jako příběhového, ale hlavně z hlediska toho, jak je to napsaný, z hlediska toho stylu. Že mně to někdy přijde, že je to takový jako budeme to psát tak, nebo jak se vlastně jako píše, aby to vypadalo jako vysoká jako literatura, spoustu jako vlastně nic neříkajících vět, které vlastně jako postrádají funkci. Jako oni postrádají vlastně jako vypravickou, popisnou, jakoukoliv funkci, jsou tam prostě jenom proto, že se jako vlastně tak nějak jako natahuje vyprávěné, že vlastně se natahuje to, že to vlastně jako vypadá, že teď je to ta literatura, protože tam jsou tyhle věty a tak dále. To, že jsou tam nějaké další věci, jako nedostatečné rozlišení jako jednotlivých promluv těch postav, že třeba jako mluví každá stejně skoro a tak dále, to je další věc. Ale vlastně si myslím, že jako Kateřiny Tučkové jsem prostě nikdy tak jako nepřišel v úvozovkách na chuť na její knížky a takže i proto jsem se vlastně nikdy nestal fanouškem žádné z jejich knih, ať už Žítkovských bohyní, Vyhnání Gerty Schnirch nebo Bílé vody. Protože mi vlastně jako na nich někdy jako vlastně přišlo, že si trošku možná hrajou na něco víc, než čím vlastně ve skutečnosti jsou. Protože mým vlastně jako úkolem přesně, jako proto jsem sem nezařadil Alenu Monštejnovou, protože jako já nechci kritizovat někoho, nebo nechci tady jakoby dát vlastně jako do tohohle videa autorku, u které vlastně jako nejsem čtenářskou cílovou skupinou a vlastně jako rozumím jejímu psaní v určité jako rovině, prostě já to vlastně číst jako v uvozovkách nemůžu a to ne, že bych se tvářil nějak jako elitářsky nebo tak, ale vlastně mi to jako nevyhovuje, nejsou to knížky pro mě, ale chápu ji jako součást určitý části literárního trhu. Zatímco té Tučkové mám pocit, jako by měl víc jako zasahovat do toho odvětví, kde se třeba jako pohybuju jako já, co čtu a tak dále. A proto mi to vlastně možná v něčem mnohem víc dráždí, než jako třeba knížky Aleny Monštejnové.
Proto jsem se to rozhodl říct i tady a vypichuji jako takovou kontroverzi na závěr. Vím, že to bude jako prostě možná jako drsné a tak dále, možná se mnou nebudete souhlasit, to je úplně v pohodě, klidně mi to napište do komentářů, proč třeba máte její knihy rádi a tak dále. Já jsem jenom jako pro diskuzi, to určitě, a zároveň, jak říkám, není to nic jako proti ní nebo něco takového, ale zároveň si myslím, že je to něco, co se docela jako opomíjelo v těch jako recenzích, anebo na tom Bookstagramu a Booktubeu a tady těchto věcech jako obecně, že ona byla hodně chválená. Takhle, jak říkám, kritici jako potom už nějaké jako opravdu literární jako praxe nebo prostě akademické obce, tak už byly jako uměřenější, ale taky ne všichni, opravdu jako záleží. A proto jsem se nakonec rozhodl to tady zařadit, i když vím, že to bude jako kontroverzní názor, ale tak nemůžeme tady pořád prostě jenom jít po srsti, někdy třeba i taky proti srsti. Takže určitě mi na tohle napište názor, co si o tom myslíte, ale prostě pro mě je třeba Bílá voda jedna z nejpřeceňovanějších knih, které se za poslední roky objevily na českém trhu. Opravdu jako i kvůli té jako vlastně šířce, kterou tomu musíte jako čtenář věnovat. A jak říkám, nebyl jsem taky schopný to učit, zastavil jsem se někdy na straně 260 a vlastně jsem neviděl důvod, proč, jako, což jako rozhodně není založeno na tom, že bych znevažoval. Jo, to je taky důležitý říct, prostě, že někdy mám pocit, že vlastně jakoby není možné tyhle věci jako kritizovat, protože se zabývají ještě k tomu nějakým tématem, to je něco, o čem jsem mluvil už na začátku, ale já jako vůbec neznevažuji nějak to téma nebo cokoliv, určitě je to důležité všechno, ale vlastně nehodnotím téma, ale hodnotím to zpracování a to prostě nepovažuji za prostě nějaké jako výborné nebo něco takového. To je pro tohle video všechno. Bylo trošku jiný než obvykle, možná to bylo vidět i na tom jako přednesu a tak, že se možná trochu moc opakuju, nevím, nejsem si úplně jistý, to uvidím až při střihu, ale sám jsem tam jako pocitoval takový, že to je trošku něco jiného, protože samozřejmě to jako nepředstavuju ty knížky a tak dále, ale to je prostě jedno. Doufám, že vás to ale bavilo, že to bylo teda trošku něco právě jako možná jako co vychází víc jako z nějakého osobního pocitu a tak dále, takže kdyby vás ještě něco podobného jako zajímalo, klidně mi napište nějaké tipy na videa, co by vás zajímaly tady dolů do komentářů, protože já se snažím jako tak jako postupně vracet sem na YouTube, takže určitě rád něco natočím, ale jak říkám, takže mi klidně dejte nějaké tipy. Taky už jsem říkal, určitě mi napište dolů do komentářů, ať už vaše takové autory, autorky, které prostě třeba neholdujete, přestože ostatní ano, a nebo i třeba jaké jsou názory tady na představené knížky. A to už je teda ode mě asi opravdu všechno. Můžete se podívat na předchozí videa. Už začaly prázdniny, takže vám doporučím své poslední video, kde doporučuji 5 plus 1 knížku na dovolenou nebo obecně na léto. Tu se můžete pustit tady. Tady vám dávám své poslední knižní přírůstky, ty vyšly taky relativně nedávno, měsíc a půl zpátky možná, nebo tak nějak. Tady se můžete podívat na mé rozhovory a tady mi můžete dát odběr. To mě samozřejmě moc podpoří a potěší. Já vám děkuju a u dalšího videa zase někdy příště. Ahoj.